já jsem dostal to právo k tomu, co si přečíst. Takže dámy a pánové, nyní se pojďme vrátit v čase se třídou čtvrtá A, která by svým předtančením chtěla poděkovat sponzorům, čili světovým DJům, režisérům minulého i současného století, zakladatelům diskotanců, dvěma manželským párům, které se díky svému talentu staly nejoblíbenější skupinou 70. let, Krištofu Kolumbovi za objevení Ameriky, kde leží město, jehož název vám čtvrťáci prozradí za nemalou chvíli. Dále Skotům, Řekům, Římanům a v neposlední řadě našim prvním předchůdcům. Kde jsem skončil já, studenti navážou. Dámy a pánové, tohle je čtvrtá A, příjemnou zábavu.
Současnosti, která na fanoušky jenom těší, posílá pokračování.